V tuhle chvíli tady mám kapelu Difteria, Ivana a Romana. Kluci, jak se vám dneska na Detkofíčku hrálo? Čau, zdravíme vás. No, Detkofí party jako vždy úžasná, až na okolnosti. Prišli sme, vyskočili sme z auta, rovno sme vyskočili na pódium, takže žiadna aklimatizácia, ale musím pochváliť zvukára, musím pochváliť celú crew, že sa postarali výborne a super, z mojej strany výborné. Vy ste, kapela Difteria, hrála už na prvním ročníku Detkofí party, ktorý bylo v Úštěku. Jaká je to pro vás změna oproti tomu prvnímu ročníku? Přece jenom změnil sa areál? Musím pochváliť zase organizátorov, že to zmenili a hodili to na úplne, si myslím, že lepšie miesto. My pred dvoma roky sme hrali vlastne v tom Úšteku, bola to taká tá chatička. Musím povedať, že party bola úžasná, hrali sme asi niekedy o 11. večer, ľudia boli perfektní. Bolo to také hodne klubové a toto je viacej stageové, viacej festivalové, takže z obidvoch strán pozitívne, aby sme, neviem, no, nejaké není tam žiadny veľký obrovský, alebo je tam obrovský rozdiel, je tam veľký krok v tom festivale, ten festival ako pokročil dopredu, kvalitatívne, tak myslím. Letos se Difterii podařilo dostat na veľký festival český, vlastne jeden z největších metalových festivalů v Evropě, Brutal Assault. Jak myslíte, že ste si, nebo myslíte si, že ste si tam zasloužili hrát za tu práci, co ste předvedli v posledních letech, která je opravdu znáč, že ste hodně nahoru? A jak se vám na Brutále líbilo? No tak nejlepší zážitek, že jo, všichni chceme hrát na Brutálu, je to nejlepší festival prostě široko daleko. Takže bylo to skvělý, hrálo se skvěle, nový rozměr v té backstage, skvělá party. No myslím, že co se týče Brutálu, bylo to taková krásná tečka, hráli jsme skvělý festy, hráli jsme Czech Dead Fest, budeme hrát Fecal Party. Já spíš velej, teď přeruším, ale spíš jako říct, jako kapela Difteria, že už hraje na takovýchhle velkých festivalech, jak to ty cítí, že vlastně vaše kapela se takhle dostala, jestli se opravdu, jestli za tím stojí ta práce na té zkušebně? Tak ono to bylo celkovo, jako, nebylo to naše rozhodnutie, my jsme jako vůbec ani nedoufali. To, že by sme hrali na takom festivale ako, alebo na tak obrovskom festivale ako je Brutal Assault. Oni nás oslovili sami a ono to hovorí asi samo za seba, že keď už niekto ti zavolá a povie ti, hele chlapi, videl som vás tam hrať a chcel by som, aby ste to otvorili, tak asi to má takú hodnotu. Z našej strany je to stále metal, zábava, hobby a ideme ďalej, no, proste Difteria. Jaký máte plány teď do budoucna? Přeci jenom Ivan vlastně poslední příchozí člen, druhá kytara, asi jste si sedli. A jaký máte teď plány? Vydá si něco nového? Plánujete něco? Kapela momentálně pracuje na nové desce. Chceli jsme vydat EPčko, co jsme natočili asi XX měsíců dozadu, takých 5-6. A potom jsme se tady zase zavřeli do zkušobně a nějak jsme byli fakt plodní a sme natočili ďalších 6 vecí, takže dohromady toho máme koľko? 13, 12, nieco? 9, 10? No neviem, a plus intra a tak ďalej. No proste máme dohromady ako väčší obnos songov a tým pádom sme sa rozhodli, že urobíme z toho album. Takže to bude také tretie oficiálne album Difterie a makáme na tomto. Šedám Ivana. No už by to relativně mohlo být, vylíz nějak po létě, už děláme grafiku, řešíme, přemýšlíme novej merch, zase to potřebujeme otočit všechno, takže určitě se na co těšit. Tak ale bude tak to hotový za chvíli. Kluci, díky moc, ať se daří a dobře si užijte Detkofí party. Děkujem za rozhovor. Co já říct?